Nekonečný příběh pokračuje ve scénáři 3. Pomoc pro Jenny. Takže nemám žádnou taktiku, protože cokoliv jsem vymyslel, to stejně skončilo neúspěchem. Kdybyste někdy chtěli vyhrát ve sportce, nebo v nějakých kartách, nebo v něčem, tak mi řekněte. Protože tady mám čutoru s rumem a Bibli. A přesně tyhle dvě karty jsem si vylosoval i minule. Takže kdyby někdo na to uzavíral sázky, co si vylosuju, nebo jestli si vylosuju to, co zrovna tady je, i příště, tak by měl velkou úspěšnost. I když tady u toho není taková velká šance, tam je těch karet pár. Ale uvidíme zase třeba v těch událostí, že jo, tam je těch karet už hodně, ale... nebo ještě víc tady v těch nálezech, který se skoro vůbec nepoužívají, tak tam si určitě taky nalíznu něco, co už jsem měl. Tak jdu na to. Takže, tady mám kapitánovu truhlici. Nevím teda, jestli to mám vůbec používat, abych dostal třetí tenhle to vybavení do začátku, protože si myslím, že mi to nějak extra nepomohlo. Vylosovaný vynálezy mám luk, přidává 3 úrovně zbraní, bubny přidává 2 žetony odhodlání ve fázi morálky, obranný val přidává 2 palisády, to by se mi docela hodilo, jenže to chce lopatu a dřevo. A potom je tady war, přidává další postavu na sběr nebo lo, nebo průzkum a prak 2 úrovně zbraní. No. Takže já rozhodně použiju, nic nepoužiju. Co já bych sakra udělal? Nic. Nemůžu dělat nic. Můžu jít jenom tady na morálku, takže to mi přibyde 1 žeton odhodlání, produkce, dřevo, jídlo a akce. Takže teďka já nemůžu si tamhle prozkoumat nebo dát navrch ten díl, který potřebuju. Takže co já budu dělat? Ale budu to dělat příště, takže pro vás vyrábět nebudu, ten najdu tady v totemech. Potřebuju nůž. Takže já budu... Tady je to nebezpečí, který jsem vždycky dělal i předtím, když jsem věděl, kam jdu. Že když půjdu zpátkem prozkoumávat, on tam bude totem, tak pátek dostane 2 zranění. A to nechci. Takže dokud tady není nic zlýho, kolik je na prozkoumávání? Prozkoumávání má taky 5 úspěchů. Tak teďka to udělám úplně jinak, než jsem to kdy dělal. To bude zase chyba, já už to vím. Ještě než to udělám, tak se zamyslím trochu. Co bych tady mohl udělat líp, ale nic jako mě nenapadá. Mám si, když si budu chtít vzít to třetí počáteční vybavení, tak mě to bude stát tyhle 2 postavy. Takže já se na to vykašlu. Udělám moji oblíbenou šílenou věc. Tak, teď jsem na to zvědavý. Takže nejdřív si sem vyhodnotíme pátka, že ten je 100% úspěch. Tady je hodně věcí. To vypadá docela dobře, takže to jsou louky, nebo kopce teda, asi. Cihly, hrnec můžu vyrábět. Potom je tam zvíře, to se taky hodí. Potom jsou tam 2 objevy. Docela štědrý. A máme tam trnitý keře, to se mi začíná líbit. Protože to mě bude chránit, to je palisáda. A potom tohle jsou bylinky, to druhý, to je léčení. A je tam první totem. A zrovna ho schytal pátek zase. Tak tohle už se mi nelíbí, no. Protože on dostane 2 zranění, to jsou kluský skaliska. První totem. Hráč, který to objevil. No. Tak, pátek sice není hráč, ale
asi to taky schytává. No. A teďka budu házet neúspěchy. Budu to házet tady za toho nahoře. Úspěch. Ale tohle už tam nemuselo být. Je zranění. A otazník. Bažina. Oblast, kterou zkoumáš, je velmi těžko přístupná. Polož minus člověk a nadílek, který zkoumáš. Pokud průzkum nebyl úspěšný, tak to mě nezajímá. Polož minus člověka na dílek, který zkoumám. No, dobře, no. Mám minus člověka. Takže na tohle, jo. To bude asi, jako kdybych tady chtěl dělat sběr nebo něco, tak to bude náročnější, protože je tam bažina všude. Tak a co to teda je? Jsou to hory, jsou tam oba zdroje, které mě teda... Zajímají mě. Já jsem říkal, že budu hodnotit tady to nahoře. A to by mi možná nevadilo, kdyby byl tady. To by bylo i lepší. No. Tak, co tady máme? Jedlé výhonky, na to potřebuji zase můj oblíbený hrnec, který nikdy nemám. Takže tam je zatím k ničemu. Druhý totem, to je dobrý. To znamená, že je tam hřbitov, takže musím zahodit ten jediný, že ten odhodlání, který mám. Tak. A jsou to hory. A hory potřebuji, abych vyrobil nůž. Ten je životně důležitý. Tak. A ještě jednou si hodím na toho druhého průzkumníka. Úspěch, otazník nic. Překvapivý objev. Že by něco dobrýho konečně. V džungli nalezneš kostru, v ruce drží pistoli. Ponech si tuto kartu, od této chvíle ji můžeš jednorázově použít a získat 3 úrovně zbraní. Dobrý, tak to se mi hodí. Konečně něco dobrýho. Tak nakonec se přestanu bát tady řešit. Možná je to ten problém, že tam mám chodit všude po jedné postavě a řešit tady ty věci. I když... Tady mi moc dobrý věci nedávají teda, bych řekl. Tak co tam máme? Ne. Jako dobrý, ale blbý, protože ono to má, nemá to oba zdroje, takže já tam nemůžu přesunout tábor, neměl bych jídlo, teda neměl bych dřevo. No a to je teda louka. A louka umožňuje pro vás lék. Ještě něco? Ne. Zvíře. A 3 objevy. Aspoň něco. To bude. Nález. Něco. Pistole. Další přidává 3 zbraně dočasně. A kříž. 2 dřeva. Tak to je dobrý. Ne, že by sice všechno vyšlo tak, jak jsem chtěl. Hlavně ten dílek tady je blbej. Ale dobrý. Já budu muset sem k tomu minus 1 člověku. A tam mi to vadit nebude. No, nebudu předbíhat. Takže konec akcí. Všechno jsem vyřešil. Asi jo. Posunu to sem. Takže nález si proměním. Ne, no, fuj, už jsem se lék. To není nález. To je past. Tohle je nález. Dalekohled kapitána Stouna. Svatý grál objevitelů. Ponech si tuto kartu. Můžete ji jedenkrát... Tak tady mi to tyká, ponech si, a tady mi vykají, můžete ji jedenkrát použít. Otočte 3 horní dílky ostrova, položte je zpět lícem nahoru v libovolném pořadí. Aha. Tak to asi udělám hned. Ať vidím, do čeho jdu. Budu ještě vůbec zkoumat, prozkoumávat. No každopádně... To se nezne, to nestratí, že jo? Takže já to používám a 3 horní dílky ostrova položte zpět lícem nahoru v libovolném pořadí. Tak. Kopce, hory, hory.
Já bych potřeboval něco s totemem, tady jsou totemy, tady nejsou, není totem, takže tyhle dva chci nahoru. A to je úplně jedno. Tady je dřevo, tady je jídlo. Jídla je tady míň, ne, tady úplně stejný jídla, ne. Jídla je tady raz, dva, tři. Tři a tři, takže je to úplně jedno, co tam dám. A to je škoda, že tenhle dočasný ukryt nebyl tady. Bych se tam přesunul a nemusel ho stavět. No na druhou stranu, já bych tam mohl pomalu dojít. Nemohl. Já nemůžu zbydlet na dílku, kde je dočasný ukryt, protože na tom nejsou nikdy obě suroviny určitě. Tady jsou obě suroviny. A tam není zase ukryt, no, takže to je jedno. Ale já budu přesouvat ukryt sem, takže sem budu chtít něco dát. Otázka, ten ukryt mě chrání, že mi to nedává zranění. Ale když nemám jídlo, tak mě to dá dvě zranění. Tak já si tam dám tohle. No. Ono je to jedno, já tam stejně nepůjdu, takže tohle, potom tohle s druhým totemem, takže to je třetí, čtvrtý, přesně potřebuju. Takže se mi to zase bude blbě objevovat, protože půjdu takhle oklikou, nebo že bych šel sem a pak tam. To je blbý. Půjdu oklikou. Tak zatím docela dobrý, bych řekl. Takže to je konec akcí. Ještě bych tady ty trnitý keře použil, že jo, takže to mi dá palisádu a teďka tady křížek jsou nějaká rozpadlá chýše, to mi dá dvě dřeva. A tady to jsou bylinky a zbraně. Jo, takže zbraně jsou dobrý, to když použiju v oboje, tak budu mít 6, to je i na medvěda. Tak to jo, to je dobrý. Počasí nic, noc. Musím se najíst. Dostanu zranění za to, že nemám střechu nad hlavou. Jenny dostane dvě zranění a jde se na další den. Rozvodněná řeka. Celoroční liák změnil nedaleký potok v nebezpečnou řeku, která ohrožuje tábor. Polož zelený otazník. Sem, to přesně nechci, ale vlastně chci, že jo, teďka už, protože mi to dává dobrý věci. Polož tenhle ten sbírací otazník. Abych se toho zbavil, musím dát člověka, dřevo, nebo člověka a lopatu. A když to neudělám, odhoď všechny suroviny. V tomto kole nezískáváte ve fáze produkce žádné suroviny. Co? Jako všechno to, co tady týden sbírám, to mám zahodit, jo. A ještě nedostanu produkci. To je zase nějaký nesmysl, ne? Jako teda nevím, co to má znamenat. Odhoď všechny suroviny. Tak člověk tady půl dne hraje a pak odhoď všechny suroviny. A to mám teda hned ze začátku, takže... A ani se toho člověk nějak nezbaví. Protože ho zbaví vlastně. Kdyby neměl dřevo nebo lopatu, což nemám. Ne nic, jdeme dál. Morálka nahoru. Produkce. Tak, potřebuju střechu nad hlavou. Ne, nemůžu ji tady stavět. Já jsem chtěl ještě v noci přesunout se sem samozřejmě. Vždycky přesouvám tábor. Vždycky přesouvám tábor, dokud ještě můžu prozkoumávat. Nebo dokud nemám čtvrtý totem a musím být o políčko vedle, abych zbytečně neplejtval lidi. Takže to byla morálka, produkce a akce. Že bych mohl tady to vyřešit, no. Uvidíme, takže já potřebuju pro vás ne. Prozkoumávat musím.
Nůž vyrobit taky potřebuju. Ale na to mám asi čas. No. Já se asi... No rozhodně jdu na průzkum. Pátek jde na průzkum. Nejde. Tam ho zabije zase tohle. Ale jemu to asi vadit nebude. Pátek půjde sem. Bude řešit. Ale já můžu postavit ten nůž. A nebo... Bude lepší postavit si střechu nad hlavou, aby mě to nezabíjelo, že jo? Tak. To je všechno. Takže pátek objevil to, co tady už viděl. Dostane zranění za otazník. Jsou to kopce, ty už tady mám. Je tam jeden objev, koza, to znamená kůže a jídlo. Jenže já nemám zbraně, bych si musel vzít tam ty, co jsem našel, abych ji mohl zabít. Holýma rukama ji nezabiju. A totem třetí. A třetí totem je zbytky stěžňů a ráhen. Dostanu pro vás. Respektive bych ho měl dát asi sem, ale... Nemusím, protože už to mám vyřešený všechno. Do prčic to taky nemůžu udělat. Ale už jsem to udělal. Už to nebudu vracet. Takže mám tady tábor, takže já už dál nepůjdu, když už jsem ho tady postavil. No, koza jde ke mně. No to je všechno. Protože když postavím tábor, nebo úkryt, a chci ho potom přesunout dál, tak bych o něj zase přišel. Že jo? Musel bych ho stavit znova. Takže nic. Aspoň jsem ho postavil brzo a nebude mě to zraňovat. To je taky výhoda. A možná je to ještě lepší. Tak. No, teda počasí nic. Noc. To se tady najím. Už mám ukryt, takže mě nic nezabíjí. Jenny to zabije furt. Další kolo. Událost. Porada. Celou noc jste hovořili o budoucnosti na ostroje. Museli jste změnit své první plány. Nebudete schopni vyrobit všechno, co jste původně chtěli. Odhoď 3 karty vynálezu. A je to bouře. Takže mi to sníží palisádu, ale nezraní. Už se dlouho nestalo. 3 karty vynálezu. Ježišmarja, už zase nevím, vynález. Proč to není pod... Kdyby to bylo třeba výrobek... Tak bych věděl, že výrobek je věc, která je vyrobena. To bylo tady na začátku vlastně. Vynález. Jo, to je nevyrobený. A vybavení je to, co je vyrobený. Takže 3 mám zahodit. To bude jednoduchý, tohle v životě vyrábět nebudu, to stojí 2 dřeva. To stojí kůži. Tak, zahodím. Jo, 3 říkali. Tohle chce lopatu. No to stejně nic z toho nebudu nikdy vyrábět, takže to je úplně jedno. Tak tohle jde pryč, nic se neděje. Ale tady, když tohle bude pryč, tak odhoď všechny suroviny úplně na hlavu. A tohle odhoď 2 karty vynálezu, to by mi nevadilo. Tohle se budu muset zbavit teda. Teďka.
Morálka nahoru, dostanu jeden žeton odhodlání. Produkce. Akce, takže tohodle se musím zbavit. Takže mi to zebere jedno. Dřevo, ten bonus všeho, všech dřev, co jsem měl, je v tahu. A co teď? Tak, pátek může jít nemůže. To prčic. Co, kdybych to udělal takhle? Tohle vyřeší pátek a já si můžu dovolit jít prozkoumávat o jeden dál, takže stejně budu házet kostkama. On si to dovolit nemůže, protože by mohl umřít. Moment. Ne. Nic takového nebude. Já budu totiž tady to stavět. Prám. Chce dvě dřeva. Abych ji zachránil co nejdřív. Doufám, že se mi to nevymstí. No to je všechno, to jsem toho moc teda neudělal. Takže pátek tady něco řeší s táborem. Spotřebuje na to dřevo a když to jde pryč, získá dva žetony odhodlání. Nebylo lepší, abych si to dal sobě. Ale to bych tady asi týden přemýšlel a pak to bude stejně na nic. Ale tady to určitě u toho pátka nepoužiju, protože za prvý si toho nevšimnu, že to mám. A za druhý se to používá jenom, když se hází kostkama. Tak uvidím, jestli on vůbec někdy bude házet kostkama. Tak, tentohle to vyřešil. Já jsem tady postavil prám. A to je vše. Počasí nic, tady se najím. Přesouvat tábor nic, jsem pod střechou, nic se mi neděje. Další událost. Bez naději. Počasí se horší každým dnem, nástroje se rozpadají, naděje pohasíná. Předej žeton prvnímu hráči dalšímu hráči. Jsem tady sám, ale je bouře, takže si musím dát zranění. A když to půjde pryč, dvakrát morálka dolů, to není tak zlý. Zbavit se toho můžu jenom, když vemu jídlo a člověka. Jídlo. Tak když půjde tohle pryč, odhodím dva vynálezy. To mi nevadí, tohle mi taky... Tohle mi vadí. To mi sežere ten. A pak mě to bude žráda. A už je nemám a to mě bude zabíjet. To se snad nestane. Takže morálka jde nahoru. Dostanu dva žetony odhodlání. Už jsem na tom líp. Už můžu něco dělat. Produkce. První dřevo. Tak. Akce. Podíváme se, co já tady můžu dělat, co by mi mohlo pomoct. Přehodit zelenou kostku, naladit si tam dílek, který by se mi hodil. Z prvních třech to nechci. Zvýšit si morálku nechci. Vzít si jeden objev, to bych chtěl. To bych mohl udělat. To asi udělám. Takže použiju tři, že jo. Je drahý. Tak označím si to, že jsem to použil. Vemu si dva objevy. A máme tady výživné larvy. Tak si asi vemu výživné larvy. A teď tady byl nějaký zmatek v pravidlech. Jestli to hníje, ty larvy, podle mě asi hníjou, když je to tenhle ten banánový obrázek v noci, jestli schníjou. Výživné larvy. Zisk dvou jídel. Aha. Pokud nemáte vybavení nebo poklad, který umožňuje skladování jídla, na konci fáze noci se zkazí. Aha, tak to nebylo ono. Tak to byly jedlí kořínky, jedlí výhonky. A ty se asi...
Ty mám taky, no. A ty se nekazej. Takže tohle... A teď by mě zajímalo, když si to neproměním na to jídlo, tak se to zkazí taky, jo. Asi, jo. Tak já to proměním na to jídlo rovnou. Tak a teď jdu dělat konečně ty akce. Takže já udělám akci, že ji tady zachráním. Naštěstí mám hodně jídla, takže ona se rovnou potom nají a nebude jí to zabíjet. Jsem vymyslel ani nevím jak. Tak asi pátek na pokraji smrti zase bude zachránit. Ten ji vždycky zachraňuje. Tak už je na to zvyklej. Potom já. Co budu dělat já? Já potřebuji vyrobit nůž. Takže já jdu vyrobit nůž. Ale bude se tady dít tohle? Nebude, to je sběr. Takže já jdu vyrobit nůž. Takhle na jistotu. Radši jo. Nepůjdu tam. Mám cukání, že bych šel třeba takhle jedním a druhým bych šel tady sbírat dřevo. To by bylo mnohem lepší. Jenže jak už víme, co se pak stane. Stane to, že já to nevyrobím, ještě mě to přizabije. Tady máme 1, 2, 3, 4, 5 dřev z produkce jenom. Takže to by mělo být v pohodě, to bych nemusel tady riskovat. Takže já to udělám takhle. Tak. Takže pátek zachránil Jenny. Ta je tady. Já jsem vyrobil nůž. A to je všechno. Konec akcí, nůž se vyrobil, dostal jsem za to +1 úroveň zbraní, už můžu zabít kozu, ale dělat to nebudu, aby se mi zkazila, takhle když je živá, tak se neskazí. A to je všechno, no, takže počasí nic a noc, oba se najíme, takže nic se nám nestane. Takhle živou jsem ji ještě neviděl. Tohle se nám ale zkazí. A někdo by se mohl vyléčit, tam mám bylinky. Ty jsou asi sušený, ty se asi neskazejí. Takže, dobrý. To je všechno. Jsem úplně takový nezvyklý, že mě to tady nic nezabilo ještě pořádně. Ale žiju. A už je zachráněná. Že by světla naděje... Neobvykle studená noc. Noc byla mrazivá a abyste ji bezpečně přečkali, bylo třeba více otopu. Odhoď... No jo, už je to tady. Už je to tady. A já jsem se divil, že je to tak hodný. Odhoď 2 dřeva, jinak každý hráč utrží zranění. Nemůžu odhodit 2 dřeva. Takže každý hráč utrží zranění. A teďka je první hráč ona. Tak, a když to půjde pryč, každý hráč utrží zranění. No to není zase úplně tak zlý. Znám horší věci. Abych se toho zbavil, musel bych zaplatit člověka dřevo anebo kůži. To se zbláznili. Tohle jde pryč a to je odhoď 2 karty vynálezů další. Aspoň to tady nebude překážet. Prak a hráz vyhodím. Tak. Zkrátku jsem ještě nikdy nepostavil. Tady v tom scénáři teda. Takže to byla událost. Příští událost bude blbá, ale furt je to v pohodě. Morálka. Tak. Ještě jedna věc mi není jasná. Ale to už jsem, myslím, jednou hledal v pravidlech. Tyhle ty žetony dostává jenom ten hráč. Co je první hráč? Mám takový dojem. To by bylo jinak moc hodný. A jakmile je to něco moc hodného, tak je jasný, že je to špatně. Že se to hraje špatně. Takže
No, to je zase první hráč, když odhazuje, takže asi podle úrovně morálky první hráč tohle udělá. Tak. Čekat, jsem to ještě nevyhodnotil, ne? Takže ona dostane léčení. Raz, dva. Řekl bych, že jo. No a teď už zase nevím, jestli jsem jí to dal nebo ne. Jsem to začal řešit před tím, než jsem to vyhodnotil. Když tady bylo první kolo a v noci dostala dvě zranění. Druhý kolo, dvě zranění. A teď je třetí. Ona musela dostat zranění za druhou tu, jasně jo, tak je to dobře. Za druhou palisádu. První jsem měl, druhou už ne. Takže to je produkce. To máme zase jenom jedno jídlo. Dřevo. Můžu zabít kozu, ale takže furt bude jídla dost. Produkt, teda akce. A tady mám ještě tohle. To se dá taky léčit. Akce. Takže někdo půjde na průzkum a to půjdu já. Protože já půjdu takhle a takhle. Takže budu házet kostkama, když jdu o dva. Naštěstí tady ten minus člověk mi tady nevadí. Kdyby byl třeba tady a tam chtěl sbírat, tak bych musel přidat člověka. Ale když jsem na tom, tak já tady nic nedělám. Aspoň teda doufám, že tam je nějaké zase pravidlo, že... Nevím. No tady na to políčko prostě nepoužívám žádného člověka, tak ho tam ani nemusím přidávat teďka. To je tohle. Pátek. Já teda potřebuju, nůž mám, pro vás mám, 6 dřev a 4 kůže. Mám 2 dřeva a 1 kůži v koze. A můžu tady ještě něco zabíjet, ale to teďka zabíjet nebudu, protože pátek je na pokraji smrti. Takže pátek, aby ještě chvíli žil a mohl něco třeba i ulovit, tak udělá uspořádání tábora. A použije na to Bibli. Tak, a to je, takže on to hned vyřeší, protože je nejkomplikovanější, dostane 3 žetony odhodlání. Zvýší morálku, to už nejde, a dostane ještě jedno léčení. Tak, potom já, jelikož jsem daleko, musím hodit kostkama. Kdyby tam šel se mnou pátek, tak by nemusel, ale radši jsem ho vyléčil. Takže dostanu zranění. Úspěch to byl. A dostanu tady nějaký otazník bouře na obzoru. Kostrou se blíží bouře, zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Nebudu se dívat, co to dělá. Nebo mě to tak vyděsilo, že... Ještě bych z toho dostal stres, jak je dneska moderní. To by nebylo dobrý. Se teda nebudu zase dívat. Já to určitě namíchám někam úplně nahoru. Já to nechci. Já chci, aby to bylo úplně dole. Nevím, kde to je. Budu doufat, že úplně na spodku. Kam už to nedostanu. Tak to jsem vyhodnotil. Otazník a teďka tam šoupnu tohleto. To jsou hory, ty už tady mám. Je tam zvíře. Je tam objev. Bylinky mi vyrobějí lék. Jenže musel bych mít jako obvykle hrnec. Ten se tady asi hodně využije. Normálně. A je tam totem, a to je čtvrtý. A přesně proto jsem ho tam chtěl. A to znamená, že jsem našel trosky balónu a to z toho jsem získal 2 kůže. A když už jsem tady v tom, tak rovnou kuchnu tuhle tu kozu. Ta mi dá kůži a jídlo.
Tak, konec akcí, že jo, všichni jsme doma, že bylinky si přenesu sem. Teda. No, jsou to bylinky. Tak, a jde se na počasí. Počasí, nic. Noc, najíme se. Jo, já jsem zapomněl ještě zase za Jenny, to budu zapomínat furt. Tam měla jít sem, to je totiž jediný, co ona umí. Takže by se vyléčila. To je akce. Vždycky, když ji tam nedám, tak jako bych ji tam dal, protože tady ten žeton, no, prostě na to budu zapomínat. Je to neviditelný. Tak jsme se najedli, pod střechou jsme, takže jdeme dál na čtvrtý den. No to, že jsme ve čtvrtém dnu, tak jsme nějak moc naživu a jsme moc oba zachráněni. Nebo ona teda aspoň. A mám dost kůží na to. Nějaký zázraky se teď dějou. Ale to brzo skončí. Běsnící řeka, co... Aha, to bylo asi minule. Mám takový dojem, že už jsem tady nějakou řeku měl. Ráno pro vás nachystá další nemilé překvapení. V tomto kole získáte ve fázi produkce pouze polovinu surovin. Zase nevysvětlej. Polovina surovin jako od každého nebo dohromady? Asi dohromady, takže jednu. Dobře, takže když tohle bude pryč, nezískám žádný suroviny v produkci. Tak. Tohle jde pryč, morálka dvakrát dolů. Příště, když tohle bude pryč, každý hráč utrží zranění. To bychom mohli přežít v pohodě. No, ona už bude mít hlad, ale. Už moc v pohodě nebude, možná, uvidíme. Morálka nahoru, to jsem teďka já první hráč. Dostanou dvě. Odhodlání. Podívám se, co můžu za dvě dělat, jestli mi to tady k něčemu je. Prozkoumávat už určitě nepůjdu, asi. Přehodit zelenou kostku, takže nebudu potřebovat. Hledat. Tamhle to stejně vidím, to nic. Zvýšit si morálku, ale to stojí 3. Stejně tak jako ten objev. No, takže na to asi nebudu dělat nic. Produkce, takže tady dostanu jenom jednu věc, takže já chci jedno dřevo. No, nevím. Možná... Jo, asi jo, dobrý. Můžu tady zautočit za zvíře, to mi nedá dřevo, to mi dá jídlo. Tak, a teďka akce. Já to vidím nadějně. Ale dopadne to zle, to je naprosto jasný. Takže akce. Tohle se moc bát nemusím. Každopádně by mi to sebralo dřevo nebo kůži, takže to vůbec ani dělat nemůžu. Tohle chci lopatu, takže to taky dělat nemůžu. Takže tohle je vyřešené. A já asi půjdu na zvíře, protože potřebuji tu kůži. Nikde jinde ji nevemu. Hleda bych si vzal objev, na který nemám, ale... Jenny půjde se léčit. A já... No, bych tam mohl ještě poslat Pátka se psem. Protože ten při nejhorším umřít může a ten může přihazovat a ten už nic přihazovat nebude. A nebo by Pátek mohl jít sbírat dřevo. To by mohl. Pátek půjde, jenže on tam půjde sám. Ale může přehodit kostku. Takže Pátek jde sbírat dřevo tady vedle. Jenže on dostane rovnou zranění. Ježíš, to nemůže, to je pako. Já ho nemůžu zabít. To by byla chyba. Ještě mám nějaký čas. Takže to ne. Teďka je ještě otázka. Můžu odhodit žetony odhodlání? A jedenkrát přehodit libovolnou akční kostku. A co když potom, když ji přehodím, tak utratím další dva a zase ji přehodím jednou.
Co znamená to jedenkrát? Jako jednou za kolo? Nebo co? To se v pravidlech nedozvím, to ani nemusím odvírat. Můžete odhodit dva žetony odhodlání a jedenkrát přehodit libovolnou akční kostku. No to vím, že za ty dva žetony jednou přehodím. Ne desetkrát. Ale za další dva zase jednou. Se nedozvím. A jelikož bych podváděl, když bych to udělal takhle, že můžu přehodit třeba třikrát, a ono by to tak třeba nebylo, tak bych z toho neměl dobrý pocit, takže to tak dělat nebudu. To znamená, že bych mohl přehodit jenom jednou. A to bych riskoval jeho smrt, protože tohle je jedno zranění a případně nejdalší otazník druhý zranění. Takže ten tam nemůže zbírat teďka. Mohl by se jít léčit a v noci bych ho ještě mohl vyléčit, aby byl úplně zdravý. Takže to asi udělám. Presem. Počká s tím zbíráním. A já půjdu na lov. Nemáme žádný jídlo, takže tím lovem bych mohl získat. Doufám, že bude něco dávat, aspoň dvě jídla a jednu kůži, ať tam není krokodýl, pro boha. No, pes zase nebude dělat nic, no. Tak, jdeme vyhodnocovat. Takže, Jenny se vyléčila, Sokrat už nějaká moc naživu. Pátek použije... Nepoužije tohle, aha. Pátek se vyléčí plus jedna a použije čutoru ve fázi noci. To není fáze noci, aha, tak to až potom. Tak, to je pátek. A teďka já. Co pak tady bude za zvíře? Kamzík! No jo. Tak to je sranda. No počkat, on má sílu 5, jo. Teď medvěd má sílu 6, co to je? Sníží zbraně o 1, dá 3 jídla, 2 kůže, paráda. Takže, aby mě tady nevraždil, tak já použiju překvapivý objev plus 3 zbraně. Takže to máme 4 a on má sílu 5, takže mi dá jedno zranění. To přežiju. Já bych mohl použít ještě... Něco jsem tady měl. Co mi dá ještě... Jo, tady, plus 3. Pistole, no, ale to nebudu plejtvat. 3 jídla. A 2 kůže. Kamzík je mrtvej. Já jsem dolovil. A to je konec akcí. To jsem měl dát teda sem. Teď je konec akcí, teď jsem to měl posunout. Počasí nic. Tady se najíme. Tohle se zkazí. Tak. Pátek se tady napije rumu z čutory, dostane život. Ještě by se někdo mohl vyléčit. Jenny rozhodně ne, já jsem tady nějaký na pokraji smrti, já se asi radši ještě takhle vyléčím, kdo ví, co se mi tady bude dít. Tak, čutora je prázdná. Tohle to si můžu takhle zarovnat, aby to bylo hezčí. Tak, tady mám hromadu kůží a mám 3 dřeva. Potřebuji ještě 3 dřeva a vyhrál jsem. To, já jsem to získal teďka nějak hrozně rychle. Celou dobu ty předchozí hry jsem si myslel, že je to nemožný, těžký, že to nestihnu. Teďka to mám prostě, ty kůže, ještě navíc. No ale to ještě neznamená, že to dohraju, že to vyhraju. Protože známe, co se tady děje. Teď se můžou dít takové věci, že se to stejně pokazí. Ale já myslím, že už snad ne. Já to nechci vidět, tu událost. Tam bude zase zahoď všechno, co máš a můžu jít se rovnou oběsit. Zimní deprese. Nemáte dobré oblečení, nemáte dobrý úkryt. Já k tomu jsem se postavil úplně přepichuji. Jste unavení, hladoví, promrzlí. Morálka dolů jenom. To je v klidu.
Bouře nemám. Takže oba dostaneme zranění a morálka jde dolů. A toho jsem se právě bál, že když tady to se vyléčím, tak hned něco zraní a zase jde morálka dolů. Proto, ale stejně jsem to radši udělal. Abych náhodou neumřel. Lepší morálka dolů, než umřít. A teďka teda tohle už neplatí. A já jsem to vždycky vyhodnocoval, kdykoliv jsem s tím hnul. A ona se to má vyhodnocovat jenom ve fázi morálky. To by bylo zlý. Bych to musel zázovat. A ona žádný nemá, takže by asi dostala zranění. Tohle má mít teďka už ona. Tak když to bude pryč, každý hráč odhodí jeden žeton odhodlání. I když ona, jako, ona je teďka hráč, nemůže skoro nic dělat, může se jenom léčit. Takže nemůže asi ani získat žetony odhodlání a má za ně dostávat jako penalizaci. Kdo ví. Když má třeba odhodit, že jo, a ona je nemá. Každý hráč utrží zranění. Klidně. No. Já už nejsem moc naživu, už mám jenom 4. Ještě tady se můžu vylečit. Tak. Nezíská v produkci žádný suroviny. Taky není dobrý. Takže. Morálka nahoru. Produkce. Ještě tady mám bylinky, to je taky léčení. Jenže nevím, tady u toho nic není. Čekat, no to se nedozvím. No dozvím se toho návodu, jestli si to můžu použít teď. To se dozvím maximálně tady v těch... Tak jsou popsaný scénáře. Trojka. Prám, záchranný čun, no tak teď se to nedozvím. Zvláštní objevy, jejich efekt naleznete na kartě scénáře. O. Tak efekt, asi to platí teď, kdykoliv. Protože kozu taky můžu zabít kdykoliv. A když je tady něco ve fázi noci, tak to ta, u té čutory to bylo přímo napsané. Tady to není napsané ve fázi noci, tady je prostě plus srdíčko. To je tohleto, takže já to použiju na sebe radši, nebo se mi to ještě něco stane. Tak. Tak to byla produkce a teďka akce. Já potřebuji nazbírat dřevo. Mám 4 dřeva. 2 dřeva potřebuji. Zase abych neudělal nějakou zbrklost. Pátek bude sbírat dřevo sám a já půjdu sbírat dřevo sem a Jenny se půjde léčit. Ještě bych mohl udělat uspořádání a vyléčit se, ale mám polovinu životnosti, to musí stačit. Takže já jsem nazbíral dřevo. Tady se mi objevilo nějak moc dřeva, nevyhodnotil jsem náhodou něco dvakrát, třeba tu produkci. Doufám, že ne. Takže mám dřevo. Pět dřev. A pátek si musí hodit. A dostane automaticky zranění. A teď má úspěch a nic se mu nestalo. Takže to je to nejlepší, co mohu hodit. Ale za tenhle otazník dostane stejně zranění. Takže on taky přinese jedno dřevo. 2, 4, 6. Mám 6 dřev. Pro vás 4 kůže, muž. Takže v příštím kole můžu vyhrát. Jestli se nestane něco zlýho. Teďka nevím, jestli jsem posunul ten den. To je taky blbý. Já mám skoro pocit, že jsem ho neposunul, že už jsem měl být tady.
Já to zkusím zahrát s tím, že už jsem tady. Že bych byl opravdu teprve ve čtvrtém dni. Nevím, nevím. Ale já jsem tak dobrý, že můžu si to klidně stížit, jo. No, dobře, no, takže tohle bude palisáda. Takže oba dostaneme zranění. V noci se někdo nají. Asi já. Já se najím. A Jenny dostane dvě zranění za to, že nejedla. To je všechno. A pak další den je událost. Ještě to může zkazit tato událost. Noční útok. Vzbudilo vás hrozivé zavrčení. Každý hráč utrží zranění. Je-li to možné, podívejte se na horní kartu z balíčku lovu. Zelený otazník tam dám nejdřív. Každý hráč utrží zranění. A podívám se na Jaguar, tady řádí, jo. Ale to je nějaký speciální. Pokud nemáte lék, po boji utržíš navíc dvě zranění. To je zase týkání a vykání dohromady. No tak se na to mám podívat a pak to asi dá zase zpátky. To je všechno. A potom, když to bude pryč, je-li to možné, odhoď vrch horní kartu z balíčku lovu. Tak to je spíš dobrá karta, až na to, že mě to přizabilo. Tak tohle jde pryč. V tomto kole nezískáte v produkci žádný suroviny. Morálka. Tentokrát už jsem zase první hráč já. Produkce, nedostanu nic, akce. No a teďka já už tady nemusím nic vymýšlet a udělám jenom akci stavění. Stavění není nějak omezený, dělám to dvouma, nemusím házet kostkama. Potřebuji na to 6 dřev, 2, 3, 4, 5, 6. Potřebuji na to 4 kůže. Nůž mám, pro vás mám. A když to udělám, vítězíte. Takže pátek už může odpočívat. Udělám akce a vyhrál jsem. V šestém dni, zajímalo by mě teda, jestli jsem ten jeden den opravdu přeskočil a mám být tady v šestém dni, anebo ve skutečnosti v pátém. To by mě ještě zajímalo. No a já jsem vyhrál. Tak konečně, ale trvalo to teda opravdu dlouho. Zajímavý na tom teda je, že každá ta hra je opravdu, nebo vyvíjí se úplně jinak. I když tam mám třeba stejný některé ty události, tak prostě po každý se tady, nechci říct, že se tady děje něco jiného. O to ani tolik nejde. Ale že ta hra se vyvíjí jinak. Někdy nemám žádný žetony to odhodlání. Jindých mám zase hromadu a pracuju s nima. Jindy jsem na pokraji smrti úplně istní. Teďka jsme byli zase oba úplně živí a hned jsem ji zachránil na začátku. Takže tohle, a přitom mi bych neřekl, že hraju úplně nějak jinak, než předtím. Pořád se snažím tak nějak to samý připravit si tam všechny ty s těma totemama. Dneska jsem ji teda zachránil úplně co nejdřív. To je fakt, to je asi ta největší změna, ale že by to mělo takový vliv na to. Už je zase skoro na pokraji smrti. Ale když už člověk postaví ten tábor, tak je dobrý ji hned zachránit. Protože i když ona nebude mít třeba co jíst, tak jí to dá taky dvě zranění. Ale že se může každý den léčit. Což jsem jí teda
asi nevyhodnotil to léčení v předchozím kole, ale to už je jedno. Jsem jich měl dát teda takhle. Tak pořád dostane zranění jenom jedna v součtu. Dva za chybějící jídlo a jednou si vyléčí. Když to tady vždycky dostane za dva. Takže by v tom byl ten klíč, ale furt se mi nechce věřit, že když prostě na začátku hned rychleji zachráním, takže to pak lehko vyhraju. Kolikrát se mi stalo, že já jsem umřel a ona byla v pohodě. Ale pak se mi taky stalo, že jsem ji už nestihl zachránit. No. To jsem si to blbě vypočítal. No. Ono to taky trvá tři kola, jo. Jednou to musím postavit, po druhý to musím... Ne, no dvě kola, jo. Jednou to postavím a po druhý ji zachráním. No jo. No ale na to potřebuji ještě ten provaz. Přeju provaz, potom tohle a potom na tom udělat průzkum. Jsou tři akce. Ale asi se musí počítat teda s těma totemama i s tím čtvrtým, když už člověk nepotřebuje prozkoumávat, ale potřebuje stejně, nebo měl by jít na ten čtvrtý, aby dostal ty dvě kůže. Protože kdybych tady ještě lovil, tohle byl ten jaguár, ten by dal jednu kůži jenom. To by mi furt nestačilo. Kdybych tady měl dvě, no, jako stačilo vlastně. Tady bych měl dvě, kozy bych měl jednu, ale to je náhoda, jestli mám kozu, jestli seženu tamhle z toho štosu kozu nebo ne. Ona je tam víckrát, dvakrát, možná třikrát, nevím. Ale dvakrát je tam určitě, ale stejně. Tu jsem vůbec nemusel mít, no tak pak bych zabil jedno zvíře, druhý zvíře a furt bych to neměl. Bez tady toho. Takže to je skoro, bych řekl, nutnost tady ty všechny totemy objevit. A když jsem hrál poprvé, nebo kdy to bylo, tak tam jsem vybral ze začátku všechny ty políčka, kde žádný totem nebyl. No, takže bez toho prozkoumávání tady, kdybych nebyl průzkumník a nemohl si to tamhle seřadit a dívat, dát nahoru vždycky to s tím totemem, co potřebuji, tak to by bylo úplně o náhodě. Takže nevím, jak bych to dělal s někým jiným než s tímhle průzkumníkem. No takže já se konečně můžu přesunout příště k dalšímu scénáři, který snad nebude takhle těžký. A ta hra teda, já jsem teda původně měl vždycky v plánu, nebo pár prvních let's playů jsem měl v plánu, že si vyrobím mapu, potom si vyrobím zkratku. A budu si teda z přilehlého políčka od tábora zvyšovat produkci třeba těch dřev, který jsem měl málo, nebo jídla. Ale nikdy jsem se k tomu nedostal. A ani teď, ani nemám odemknutou řeku, abych mohl udělat mapu a potom zkratku. Takže to byl můj takový nějaký základní plán úplně na začátku a vůbec jsem ho nerealizoval. No jinak příště teda bude další scénář, nevím kdy. Škoda, že je to takový, mi přijde dost o náhodě, že to je. Tady si můžu líznout událost, kde mi to řekne, že dvakrát mám vyhodnotit symbol knížky. A to mi dá snížit dvakrát palisádu, kterou tady mám pořád většinou na nule. Takže dvě zranění pro oba, pokud už je zachráněná. Což je teda velký skok. No a tady všechno to, co si vylosuju, tady v tomhle scénáři vlastně tyhle ty další vynálezy, ty jsou tam prakticky zbytečný. Teďka já mám ještě dva dny, tak bych teoreticky mohl získat nějaký dřevo, kůži jsem měl navíc náhodou, a něco vyrobit, ale bylo by mi to k ničemu. Většinou to potřebuje dřevo nebo kůži. A to já jsem potřeboval ke splnění tady tomu, nebo k vyhrání. Takže to tady v tom scénáři bylo úplně na nic. Střecha byla taky úplně na nic, ale nebylo tady žádný počasí, takže to bylo takový úplně vynechaný. No, tady ty zbraně. Někdy jsem zbraně měl, ale většinou ne, a kolikrát jsem měl zbraně i úplně na nule, takže jsem ani kozu nemohl zabít. Ani jsem neměl nic jiného, čím bych to mohl udělat. A leda teda, když tady člověk postaví ten nůž, tak mu to dá milostivě jednu úroveň zbraní, tak aspoň tu kozu může kuchnout. No ale kdybych tady neměl ten dalekohled, nebo nenašel tady, nebo co to bylo, asi taky pistole to byla, a nebo tady nenašel tuhle tu pistoli, tak bych vlastně to zvíře, já nevím, co to bylo vůbec. Jo, to byl ten kamzík nějaký, který měl sílu 5
A já bych měl zbraně na jedničce, takže by mi dal 4 zranění. To už bych nepřežil taky. To by bylo po mně. No možná nebylo, možná bych to tady nějak ještě vykombinoval. Tady mám 3, 4 zbraní, tohle bych někdy použil. Zase by mi chyběl jeden tah, který ještě tady mám, ale kdo ví, co tady bude. Je tady něco zlýho. No, déšť. Takže to není úplně tak zlý. Takže jako asi ještě bych to přežil, no ale už by to bylo na hraně. A myslím si, že bych to stejně nepřežil, to už by. Kdo ví, co by se stalo. Protože tam pak mě stačí něco jednom klepnout o jedna, a ne po mně. No takže přijde mi, že ta náhoda v tom hrozně zasahuje. A na rozdíl od jiný hry, i když oni ty deskovky jsou většinou tak dělaný, že to omezují tady na ty dny. A i když to omezení tady jsem pocítil snad jenom jednou, že jsem skončil na tom 8. a dál už jsem nemohl, nebo kdybych šel dál, tak bych vyhrál. Ale protože jsem byl v posledním dni, tak to nešlo. Ale tady zase člověk nemůže čekat, protože tady ho, než ji zachráním, tak ji to zabijí. Když ji zachráním, tak ji zabijí zase, že nemám jídlo a tak. A furt mě tady všechno zabijí. A nemůžu mít klid na něco třeba vyrobit, abych se vylepšil a pak teprve vyhrál. Mně by se mnohem víc líbilo, kdyby to nebylo tak zlý. Ale ani to nebylo extra hodný, ale prostě tohle je extra zlý. A ještě ta náhoda v tom. Tak ta náhoda by mi v tom nevadila tolik, kdyby to nebylo tak zlý. A měl jsem čas třeba, já nevím, 20 dní nebo neomezeně dní. A mohl třeba čím bych přesáhnul ten 8. den, tak by se mi ubírali body na konci, nějaký bodování. Klidně. Ať bych skončil v mínusu, to mi je jedno. Ale že bych v klidu mohl vyrobit třeba oheň, zvýšit si palisádu, postavit konečně střechu, nebo by se pořád mohlo zvyšovat, zhoršovat to počasí. A tak dál. Takže bych opravdu tady něco dělal a nemusel prostě počítat, ježiš, vyjde mi to, nebo ježiš, teď se nemůžu vyléčit, musím tamhle to, a to zase umřu já. Takže jsem pořád zabíjený neustále a nemám na nic čas. A do toho ještě ta náhoda. Takže teďka jsem tu hru vyhrál, ale kdybych hrál úplně stejně a byly tam jiný karty, třeba tady jenom, nebo tady jsem narazil na jiný zvíře, tak bych to prostě nemusel vyhrát a ani bych to pravděpodobně nevyhrál. A stačilo by jenom to zvíře, že by tam bylo jiný. Že bych nedostal ty kůže, třeba krokodýl, kdyby tam byl. Ten dává 0 kůží. Tak co bych dělal? Druhý by tam byl ten jaguár, ten dá 1 kůži. Víc už bych toho nezabil. A skončil bych. Takže to je taková škoda, no, tohleto. Ale nakonec jsem to stejně dal. Tak uvidím, co mě bude čekat v tom scénáři číslo 4.